Olomouckým arcibiskupem jmenoval papež František 57-letého biskupa Josefa Nuzíka, administrátora olomoucké arcidiecéze. V katedrále svatého Václava v Olomouci to dnes oznámil apoštolský nuncius. Do úřadu bude Nuzík uveden v sobotu 13. dubna. Informace zveřejnila ČTK. Místo metropolity Moravského bylo uvolněné po odchodu Jana Graubnera, který se stal v polovině roku 2022 primasem českým.